Ahoj, pizza mu hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za Skaveny. Dnes již s největší pravděpodobností poslední díl za Skaveny. Uvidíme. Čeká nás bitva. Bitva. Já teda ještě tady s tímhle joudou asi zajdu. Sem. Sice už na tom asi úplně nezáleží, ale to tak nějak nevadí. Můžeme to ještě doklepat tímhle způsobem. Třeba jakože vyhrajeme. Třeba jakože bitvu vyhrajeme, ale o tom tedy solidně pochybuji. Tak, než bych si úplně nevěřil, ale nevěřím. Tak, pojďme se přesunout sem, já potřebuji ještě jedno kolo vydržet, aby Kvíkovi se doplnili stavy, tady drobně. Drobně, ale přece. Je to potřeba. Jinak bychom neměli úplně žádnou šanci. A ono to je jedno, jestli ten milimetr toho zdraví. Tam bude nebo ne? Mě zajímalo, co to bude za bitvu. Předpokládám, že to bude s Tyrionem bitva. Jo, jestli on mi dá... útok na jednotky, no tak to budu docela... jejich požadavky. Co? Nepřipadá v úvahu. The sky is beyond the horizon darkened, my lord. A black hawk approaches. The dark elves use their magic. Jasně. Hele, myslím, že to je nám tak asi úplně jedno. Kvíková armáda je připravena k boji. Bitva o vír. Postavit se Tyrionovi. Já mi to tam píšu vlastně. Postavit se Tyrionovi. Nepřátelská vojska se může prohlídnout. Stráž Fénixů. Mě by jenom zajímalo. Ty draci, tak jako to je trošku. Mě by jenom zajímalo, jestli náhodou on nemá... Jestli on náhodou nemá jednotky z DLCčka, ze kterého by jednotky ještě neměl mít. A jestli náhodou, jakože tahle bitva, respektive tahle armáda, jestli je jakoby daná dopředu, a nebo jestli to je armáda, kterou on prostě si udělal během hraní, jo, jestliže tak hraje a ten počítač dá dohromady armádu, anebo jestliže dojdeme nakonec, je tam úkolová bitva a on vždycky v jakýkoliv prostě hře bude mít tuhlencu armádu. Očekávané posily snad nic, no uvidíme, teleport, chci použít teleport. No má převahu, to je jasné, my můžeme použít úplně všechny hlubinné hrozby, které můžeme použít. A jo, má tekli se ještě, počkej, tekli jste, no to je z té druhé frakce. 2 40-kový velký hrdiny, jo to je trošku, jo máme Malekita, Malekit je s náma, wow, no jasně, a mě, já dostanu 15-kovýho. Počkej. Mazdamundi. Je to souší? To je zvláštní, to je zajímavé. Jasně, no dobrý, on dostane moje kolikátky. Sedmičkový ty a já a my máme jako totálně neskušený. Not my fault. No, není to tvoje chyba, Kvíku. A ještě má lepší postavení, no tak to mě po tento, to ne. Kolik má odlých pařátů? Dva odlý pořád, jo, to je jedno, on má draky, jo.
vzbuzuje hrůzu, no, tak půlka Skavenů mi uteče. No. Bude rychlé zakončení této epizody. Akorát by mě zajímalo, jestli Mazda Mundiho a Malekita ovládám sám. Já koukám, že description téhle bitvy tam úplně jako není. Pokud tuto bitvu prohraješ, prohraješ celou kampaň. Někdo, kdo dělal překlad, tam něco blbě zaškrtl. Asi z nějakou tu závorku koukám. Tam chybí asi. Ne. Něco tam není, co by tam mělo být. Já mám takový nebalý tušení, že tyhle ty jednotky a tyhle ty jednotky a některý z těch dráčků jsou by tady neměly být, protože jsou z jednoho DLC. Které by tady nemělo být, jenže problém je, že já jsem to hrál už s tímhle DLC a vzhledem tomu, že jsem to uložil, tak teďka, když jsem se to snažil tu pozici načíst bez toho DLC, tak to padalo, ta hra, nešlo to. Nějaký cinematic, něco, ne? Jo, oni bránějí ten vír, oni totiž jakoby provedli, to je dobré, ale zase na jednu stranu. Oni jakože provedli ten rituál a teďka se bránějí našemu výpadu, protože my jsme těsně jim v patách, když jsme dva rituály pozadu. Mihotaví běžci mají docela dobré to, že se můžou přesouvat, aniž by je někdo viděl. Takže oni se přesunou sem. No, jenže oni mají orlí pařáty zde, tak já bych je potřeboval, aby měli někde v záděc. Sranda taky, že já jsem už strašně dlouho nebojoval, že jo, ve Warhammeru. Počkejte. Já jsem si říkal celou dobu, co teďka to natáčím, těch, kolik to je? 7 minut. Že mi nějak blbne zvuk a on byl špatně připojený kabel od sluchátek. Ach jo. Dobře. Co my máme vlastně? A mají štít, no. Oni mají bonus za čelní útok, no. Tak, hoši, jak vás tady... Ne, oni si jsou... Takhle. To je jezdectvo, no. To je sice fajn, ale problém je, že já je jako nějak úplně neprorazím. Ono by chtělo... mít možná... Ono by chtělo možná mít ty kopíníky takhle na... Protože jezdce má napravo. Vás dáme semhlec. Vás dáme semhlec. Tak nějaká písnička od Rammsteinu. Má fire trava.
Jo, akorát úplně nevím kam s váma už, protože vy se mi asi upřímně ani moc nehodíte, jako, nevím, uvidíme. Ne, počkej. Oni dosáhnou tak, oni se budou posouvat stejně, jak já je znám, blbečky. Ano, ten regiment musí být celou... Jo, ono to nejde pauzovat, nebo jde to pauzovat, když jsem to pauznul, protože si to nepauzlo. OK, vezmeme vás všechny, kromě vás dvou, tak a půjdeme hezky kupředu. A půjdeme hezky kupředu sem, tak. A s váma půjdeme asi kupředu takhle, uvidíme, tady bude teklis, ne, jasný, a naše jednotky, který nemůžeme ovládat, to bude ovládat počítač, dobře. Pal, výborně. Hele, vy se postavte zatím sem. Jasně, zde vode tudy. O katapulty přijdeme, to je jasný. Ale ty nám asi úplně... Ne, oni jdou sem, jasně, protože tady přichází Malekit. OK, takže jízda, o tu jsme se postarali. Nebo spíš naši spojenci se o ní postarali. Shit. My musíme postupovat dopředu, ale hoši, my se tady nemůžeme zastavit, tak. Ne, vy to vemte takhle, tak, výborně. Vypalte na ty střelce, ty jejich střelce musíme. Tady sem. Tak, pauza, protože my máme taky kouzla. Víš, nevíš, já vím. Tak, a ty jsi zde. Oni přidali efekty. To nové DLC bude mít efekty. Velení, výbordelně, tak, vy se postavte sem a budete to tam kosit. Pěchota se postaví sem, vy se postavte sem a vy takhle. Ty sem, výbordelně, tak. Kde mají ty pařáty? Tady mají pařáty. Dobrá, máme 7. Zase, já si nastavím 8 hrozeb a mám 7. Co, proč to je? To jsem nepochopil za celou tu dobu. Kdo ví, tak prosím poradit. Protože za celou dobu, co to hraju, jsem nepochopil, proč když si nastavím třeba 5 hrozeb, mám v bitvě jenom 4. Když si nastavím 8 hrozeb, proč mám jenom 7. Nevím. Tam je nějaká mechanika, která mi uniká v té hře a úplně se mi to nelíbí. OK. Už jsme to. Jo. A do prkínka, jsem si ho nevšiml tady. To je hezký. Já jsem si nevšiml toho blbce. Trošku nám sežehl kožichy, ale to nevadí, protože skaveni jsou připraveni. Ano, skaveni jsou připraveni, ano. Kvíku. To je výbuch, to nechci ještě. S těma hrozbama počkáme asi na ty naše myhotavý běžce. Furt mačkám. Mezerník. Wow. Jo, naše FP se dostávají těžce na prdel. FP se dostávají na prdel. Okej.
zapte tyhle šmejdy. Jo, vy zapte tyhle šmejdy. Vy zautočte na toho draka, protože Kvík tady bojuje s drakem. Zbroj mu nebudu ubírat. Průraz na zranění, tak. Tomu dáme. Vy vpřed. Tak, on má docela dost jízdy, to je hrozný, to je hrozný. My musíme použít sem. Mazda Mundi nám asi zřejmě úplně nepomůže. Katapulty, soustřeďte se teďka na tenhle regiment. Tenhle regiment. 68, 67, no to je asi úplně jedno. No, oni jsou oba stejný, tak. Ty draci, ta jízda, to je... Koumák tady jako... totálně... už... Ne, Koumáku, ještě ne, ještě ne! On zdrhá. On zdrhá, on zdrhá. On ještě nic zdrhá, jo. Pojď sem. Mám já velení. Rakitaka, draci. Já mám takový pocit, že jsme se stali obětí trošku těch nových jednotek z DLC. A. Teda já myslím, já jsem za vznešený elfy nehrál, ale já ty jednotky neznám teda. Přestaň mi... Kde mám... se nezapojili vůbec do boje. Jsme úplně nestihli. OK. Skaveni jsou ovšem dobří v tom, že se mohou ještě sformovat. A ne, koumáka jsme přišli. A teď přijem o Kvíka. Oh, wow. Dává ťavky Tyrion. OK. Jop. That's it. Zautočte na ně. Tady nemůžu. Debilní ikonka. OK. Zrychlíme to, krapánek. Osudová hudba hraje. Kdo nám zbyl? My ho taví běžci. Se ani nezapojili. OK. Oh. Tak to bylo tohle. Tohle bylo velice jasné vítězství v rámci vzdešených elfů. Ta se objeví a už zdrhá ta jednotka. Hele. Pokud znáte noční elfy, teda vznešený elfy, stráž Fénixů, dračí princové,
teď si to bude načítat rychle, že? Abych to neviděl, ty jednotky. A tyhle... A... Hvězdní drak, měsíční drak, sluneční drak, Fénix srdcemráz a Fénix plamenivec. Plamenivec to určitě. Ale tyhle z ty čtyři... Tyhle ta jízda a tyhle pěchota... To... Jsou normální jednotky teďka elfů, anebo to budou jednotky elfů? We are brave, mighty. Já třeba. OK. A tím jsme zakončili kampaň Skavenů. Úžasné. Můžeme vidět zabírání. Ten start byl teda příšerný, no, to bylo moje první hra ve Warhammeru 2 a ještě s frakcí, která úplně mi tak nějak není asi souzena jako herním stylem. Mě já jí mám rád strašně, ale evidentně mi prostě nějak nevyhovuje ten typ jednotek a typ bojů. Ještě nejvíce mi osvědčili lesní elfové a mám rád trpajzlíky. Ještěři jsou fajn, i když tam se mi prostě nelíbí ty jednotky. Jo. Úžasné. Takže je to dokonce nějaký statistiky. To kdyby mě tak zajímalo, tak bych se na to podíval, ale nezajímám. Takže po nějaké 48. epizodě končí, ani jsme neudělali jubilejních 200 dílů, končí série Skavenů, která byla fajn, ale bohužel neskončila vítězstvím. To se holt někdy tak stává. Já tedy Skaveny tímto ukončuju. Brzy se zakončí i série Ještěrů. Následovat, no možná dřív padne série Temných elfů, protože tu zaříznu asi předčasně. To už jaksi nemá cenu, je to nejméně sledovaná série a není nějak v dohledu u konce, nebo spíš konec není nějak v dohledu. Podobně jako u Trpaslíku, ale Trpaslíci mě na druhou stranu baví. Sice je to teda moc easy, což bohužel, ale teď tam jde chaos, takže to bude docela zajímavý. Uvidíme hlavně, jestli to taky třeba nezařízneme. Zbývalo by pak teda Tomb Kings a bude nové DLC, takže bude i nová série za konkrétně asi Vzdešené elfy. A tím pádem se nám udělá nějaký místo, hlavně se nám konečně udělá místo i pro další hry, protože série z Warhammeru trvaly až příliš dlouho a už je toho moc a je to vyčerpávající. Na závěr ta epická hudba, jako hudbu má fakt dobrou Warhammer, mě strašně připomíná hudbu z World of Warcraft místy. Takže to jako eňo ňuňo. Čekejte tedy sérii novou za Vznešené elfy. Ještě vám nemůžu ukazovat za koho. Vlastně já vám nemůžu ukazovat nic, ale tak. A ups. To ne. Končí Skaveni, končit budou Temní elfové, končit budou Ještěři a snad tam zůstanou Trpajzlíci, zůstane Tomb Kings nějakou dobu. Případně si třeba ty série tak nějak uděláme ve stylu Civilizace, ve stylu Stellaris, kdy to budu prostě hrát i mimo natáčení, abych to posunul nějak dopředu, protože to jsou Mortal Empire kampaně, ty Trpajzlíci, a to je na dlouho, to já na to nemám tolik času, z té dané série vydám maximálně 2 videa týdně a to prostě, to bude zase trvat půl roku, než to dohrajeme, takže to máte 2 videa, v nejlepším případě to máte 2 videa týdně
8 videí měsíčně, série má třeba 30 dílů, takže třeba řekněme 4 měsíce minimálně. To je moc dlouhý, budeme to hrát nějak bokem. Já vám ale každopádně chci moc poděkovat za pozornost u Skaven série, protože to byla první z Warhammeru 2. Já mám pocit, že to začalo loni září, ty kráso, loni září, ty vole, to ne. Vidíte, jak je to dlouhý, to se nedá prostě, to se nedá. Musím omezit tyhle ty věci. A to zakejsneme vždycky u jedné hry a to pak, to je děs. A jo, bylo to super, myslím, že bylo i vidět ze začátku v prvních pár desítkách dílů, ne, že mě to strašně baví a bavilo a kdybych to uměl trochu líp, tak to bude vypadat i trochu líp, ale hold, co se dá dělat, je to jak to je. Já vám tak ještě jednou moc děkuju za pozornost a my se uvidíme zase někdy příště u nějaké jiné série nebo dokonce u nějaké jiné hry. Tak čau.